Dámy a pánové, já vás zdravím u dnešního. This used to be a nice neighborhood. This is some grim shit we got ourselves into. Left 4 Dead 2 ve dvou až čtyřech hráčích. Díky za každý subscribe, like či koment. A hurá na to. Ona se obětovala. Ještě, že jste jí sebrali lékárničky. What? Nezuganý. Co tu máme? Makačko? Který makačko? Grenade! Ty jsi to hodil dole. Zás. Já moc, tak si vezmu pipe, tak plný batoh sebou. To mi je jasné. Tu máme čo? Kam se dostat? Na strechu pro nás dojde helikoptera, či čo? Asi. Je tu něco? Nikde nič, už jsem popíkal tě městnosti. Watch out! Já jsem nějaký pomalý, jestli si já chvíli hodím lékárnu. Ono by ti stačili úplně v pohodě, by ti stačili věci. Stačili by mi prášky, no. A obávám se, že máte jít za mnou. Jo. Běž si ho užit. Au. Daj si lékaren. A ještě chvilku počkám. Hore budu, však tu už jsme na streche. Čo? Tam nejdu, tam běž první. Napravo, vidíš jo? Tam je, tady jich bude těch pipe. Teď jsme tam došli a už tam byli. Další katana. Aha. Tohle nachystám sem. Deagle to není? Nevím. Tady poletíme, takže to je jedna. Tady je druhá. Katana. Oj. Odtiaľto z vrchu to budeme držať, jasné, že máme tu máme dvor rotáček, kámoš.
Jak jsi rozestavil tě, one? Na cestu ústupu. Takže snad se jí nerozstřelí, hej? No. V podstatě vampy. Co jsi to zebral? Kral to mi. Jako zdvihnout vysílačku a dojdi se na trechu. Jo, já to tady trošku likvidu a dívám se, co tu je. Tu jsou molotovy a ještě jeden granátomet, myslím. Molotov bych si vzal. Jop, molotovy 4 a jeden granátomet. Tu. Tam je tam. Ta baseballka mě nezajímá. Tu hore, tu. Tu jsou ještě dva plyny. Počkej, to ti hodím. Dobré. Tak, já jsem to obešel celé do polečka. Jo, plyny. Ty si jdi kam chceš. Já bych to viděl to... někam sem. To hodím sem. A potom odtěl to jich rozhodím, opět tak. Máš ten granátomet? Ne, nepotřebuji. Zober ho. No, tak jo. Hele. Já to pustím. Ještě ne, lékárničku jsem tam nikde. Už jsem to pustil. A kde je ta lékárna? Tu hore, u mě. Tu. Ten granátomet? A tam. Jedno, druhý. Good. Check out this gun up here. What the fuck? Jsem to pustil. Dobrý, běž nahoru. Six minutes. Hey, help is on its way. Let's have some fun while we wait. Incoming. Vampy, ale já potřebuji někdo kill. Kdyby já mám chrbat nekryty. Já už jdu za tebou. Ty krásu, kolik pipíček tady. Už jdu. S kama. Víš ke kulometu, ne? Čekalo mě tam někdo netrýl. Protože ne. Fire in the hole! Watch out! Reloading! Tank? Tank. Oha. Ty vole, jsem ho úplně minul. Kulomet. Za vama tank. Ne, charger, dobré.
Dobré, můžeš zpátky. Kde je ten zpětek? Dole. Když mi to škrtne pod nohy, tak... Peter už je dead. Slyším, nevidím. Dole je Spitter. Podle mě. Ale kurva, jo. Co? Trhaj vampy. Ale já bych rád, kdyby to ještě... Zase ženská odletěla vzduchem. A ještě bylo pěkně počítat také, že Já, to bylo celkem v pohodě. Dobré rozestavení. Opo matku Zoe. Rip in peace. Hodina, presne, kámo. 60 minút. Adrenalin 3, ja. Som ti nechával. Molotovy, trubky, žluč. Smokery, chargery, čoky. Nejméně případ do střelby bylo vlastních. Teď 32 a 38. Tam byly čarodějky? Vlastně jo. Nebyly. No, tři byly. Byly. 15% headshot rate. Pohodě. Děkuji za zhlédnutí. A skoro 2000 zombie. A příště u další kampaně s názvem Crash Course na viděnou.